klidně natočím. Jak se s tím točí úplně normálně. No, tak tady to zmáčknu. Já ti to ukážu, až dojede, jo. Stáj šlechta, připraví se houfmajstrová Stepková a Becáníčová. Filip Žlábek a Cornelius dokončili parkour se 4 trestními body v čase 63,84 vteřiny. No, on je poprvé v cizím, víš co? A je docela čuměný. Vzhledem k vysokému počtu startujících prosíme jezdce, jak je aktualizováno, že povolena přítomnost druhého koně na parkouru, aby se dostavili do prostoru kolbiště, abychom se nezdržovali. To je těžký obrat tady, to na tu šestku podle mě. Ale to je s rozeskakem. Jo. Jo. To bylo i ZM kočoveče. Ty vole, to je moc brzo tohle. Je to jedno, ne? A jo, asi. Tak jo, když můžu dát botu, s tím platíme 2 dny. Ne, jeden jsem platila. Ty jsi platila 600. Jo. Jsi platila 1200. Tak musíš to šéfovat. Musíš jim říct, že... Jo!